Přestřižením pásky se nový park Skleněnka oficiálně otevřel veřejnosti. Sloužit má především maminkám s dětmi, čemuž odpovídá i jeho vzhled a také vybavení. Je zde městský mobiliář, herní prvky pro děti, malý výběh pro pejsky, je zde i konstrukce, na které je popínavá rostlina a mnoho dalších hřiště pro petank. Park Skleněnka přišel na více než 5 milionů korun, přičemž velká část nákladů byla hrazena z evropské dotace. Vzhledem k poloze parku ve frekventované části města bude prostor monitorován městskou policií. Takže strážníci zcela určitě budou sem provádět pravidelné preventivní obchůzky. Bude se dodělávat kamerový systém o třech kamerách. Jméno Skleněnka park získal díky veřejnosti, která reagovala na vyhlášení ankety už před více než 5 lety.